Ale když už jsme u těch zajímavých věcí, zeptám se vás: Vy mi samozřejmě neodpovíte, ale odpověste si sami sobě: Máte doma dostatečnou hotovost? Máte dostatek peněz, abyste s tím vydrželi týden, dva měsíc, bez toho, abyste šáhli po bankovní kartě? Já vím, máme to v mobilu, my všechno platíme z mobilu, fajn. Dneska došlo k, k zhroucení sítě Microsoft, celosvětové sítě. Teď to asi přeštu špatně. Nějaký Croft Strike, což nevím, co to bylo nějaká součást Windowsu se aktualizovalo takovým způsobem, že. Ve Spojených státech nelítejí letadla, protože na obrazovkách monitorů je modré, nechutné, windowsovské nic. Mimochodem, já jsem ho zažil to za 14 dní, když se mi zase někdo naboural do počítače. A musel jsem přeinstalovat Windowsy. Takže tam stají letecká doprava. Dokonce i bankovní služby jsou ohroženy. No samozřejmě, protože když máte terminál napojený na něco, co je spojené s tím letím, tak vám to nebude fungovat. U nás to funguje, já jsem to schválně zkusil. Z jednoho účtu jsem si vybral peníze a vložil, vložil na druhý a prošlo to. Takže zaplať pámbu, musím zaklepat. Naše banky to neovlivnilo, a nebo to neovlivnilo tak, abych to já s tímhletím svým drobným pokusem odhalil. Nicméně, co to znamená? Že se vám může stát, že jako chci si koupit chleba, tak zaplať. Ale peněz má, protože tenhle ten blběček nám nefunguje. Tomu klidně může dojít. Ještě to může odstavit letické společnosti na americkém kontinentu, nevím, jak to omezilo provoz u nás, to ještě tyhle ty poznatky nemám. Ale co pak budete dělat? Nekoupíte si chleba. Zastavíte u pumpy, nezaplatíte. Protože ono vám to tam natočí, ale řekne, no, ale ono nefunguje banka. Jako pak je to najednou složitý. No. V Praze jsem zažil na jednom parkovišti, přijel chlapi ke stojanu, nacvakal lístek, dobrý, zaplať, přiložil kartu a nic. Oh. No? A kde je teď bankomat? No? A on ten bankomat taky nebude fungovat, protože i on je zapojen na nějaký systém. To jsou všechno věci, které si bychom si měli uvědomit. A podle toho se zařídit. A to nemluvím o tom, že to jídlo doma by člověk měl mít, že? ale to jsou potraviny, které rychle podléhají zkáze a ty se skladovat nedají. Takže je, já vím, že už jsem trapný, že deset let říkám, buďte připravený na to, že tenhle ten svět začne zaškobrtávat, on začne blbnout, spousta věcí nebude fungovat. Ať už úmyslně nebo neúmyslně. Ale máme to tady. Ty jsi tady nakoustnul toho Trumpa hmm který eh, mimochodem má nový heslo, jo? Žádné nové války a žádné nové daně. Jo? A... To je důležité heslo, hlavně ty daně. A, tak, eh, Nedělám si legraci, opravdu. Ten jeho, eh, ten víceprezident, ten mladý kluk. Lanc, Vance, nebo Vance, jak se no, no, nějak tak. Tak ten je opravdu... To je... Ale já jsem si, samozřejmě jsem byl zvědavý, tak jsem si zjišťoval, co je to za člověka. Takže pokud bychom ho měli charakterizovat jednou, dvouma větama, tak je to Trump v mladém vydání s ještě ostřejší rétorikou a je to v podstatě, řekněme, válečník. To není člověk, který by měl podpořit Trumpa do voleb. To je člověk, který v případě, že někdo odstraní Trumpa, by měl dotáhnout vysušování bažin a likvidaci tady těch válečných čtváčů a podvodníků mm -hmm. dokonce. On na to má. Jo, ten Vance se jmenuje, no. Vance. Vance. Nah, no, Vance no, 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 Vance se píše. Ale je to, to se mi jako na tom líbí, že konečně přichází zdravý rozum, protože co si budeme, jako jo, ono, Amerika re, regulérně, prostě, seriózně, ekonomicky, lidsky prostě a samozřejmě ani, ne, ani morálně prostě nemá na to dělat tady světového hegemona, světového četníka a tak dál, to prostě je fakt a čím dřív se s tím z tohle situací prostě USA smíří, tím líp. A já to taky vidím jako jedinou možnou strategii, že USA se začnou začnou řešit svoje vlastní strukturální problémy. Ku příkladu, železnice tam mají z 50. let, od té doby nevrazili korunu do, do vlaků, jo. Takže to jsou jedny z nejpomalejších železnic vůbec, že jo. Zatímco v Číně se jezdí 800 km v hodině, tak tam 80% jo, a mysleli si bohu ví, co nemají. E, samozřejmě prostě je tam obrovský problém, že jo, samozřejmě ne s migrací, ale i s prací, s tím, když se podíváte, jak to je v Los Angeles a podobně, že jo, ty starový městečka, jo, prostě zombíci na ulicích a tak dál. Neobývané v obrovské čtvrti, protože prostě ty feťáci to tam vybydleli, takže normální lidi tam nemůžou bydlet, ty, i přesto, že ty jejich nemovitosti jsou neprodejný, tak tak prostě tam odsaď odejdou, protože se tam bydlet nedá. No, jistě, no. Protože tam nevohlídáš, prostě ta bezpečnost tam není, tam nevohlídáš děti, nevohlídáš ženu, no, samozřejmě, nevohlídáš ne, sebe. Ne, Tohle to, tohleto, ale ono to spoustě lidí v Americe dochází. Já jsem viděl nádherný shot, asi zhruba 3-4 minutový, začínají vznikat domobrany ve Spojených státech domobrany z bývalých vojáků. V podstatě to, ta myšlenka, kterou my jsme realizovali před těma deseti lety a za, za který já stojím před sorem a slibují mi 25 let. Českoslovenští vojáci v záloze za mír. To dneska v Americe jede jako obrovský hit. Tam bývalí vojáci se dávají dohromady a vytvářejí domobrany. Já jsem viděl nádherný shot. To byla hala, tam byly tak tři tisíce chlapů, kteří přísahali prostě, že budou bránit svoje město a svoji zemi. Svůj stát. Takže tam, tam, tam je to prostě vře pod pokličkou a Trump má momentálně v rukách možnost tohleto nějakým způsobem ukočírovat ale to budou tam už to nepůjde bez zavedení drastických věcí. Prostě ty liberální, liberastické myšlenky, které prostě tady otravovaly x let o vzduší, tak ty musí jít pryč. Tam se musí zavíst jednoznačný, pro všechny stejný platný režim, přirozený zákony, přirozeného běhu života a běhu světa. A všechny tyhle ty nesmysly se musí dát pryč. A pak to bude fungovat.